Už v první polovině ledna se roztočila spirála společenských událostí, jimiž jsou v této době samozřejmě plesy. V Krušnohorském divadle se v pátek 17. ledna uskutečnil jeden z nich. Začal pro návštěvníky už v 6:30 tříchodovým menu, jelikož měla akce letos výročí. Takzvaný zámecký ples vznikl před 10 lety jako naplnění tužby místního podnikatele po skutečné perle těchto akcí. Jsme vždycky dělali hezký šaty a ty zákaznice k nám chodili a říkali si, no to je krásný, ale kam to máme nosit? No, tak jsem si říkal, no, tak asi by bylo dobrý vytvořit teda něco, kam by to měli nosit. Takže jsem si vždycky přál vytvořit hezký ples. A tak jsme začali, protože jsme nechtěli jít rovnou sem do Krušnohorského divadla, protože tady ta kapacita je poměrně vysoká. Takže jsme si říkali, začneme skromněji v zahradním domě, kde ta kapacita byla kolem 300-350 lidí. Zámecký ples měl evokovat společného jmenovatele. Jímž jsou nejen hezké prostředí, ale i krásné šaty, pěkné oblečení. Zřejmě proto se zalíbil dámám, které na něj chodili, a pánové určitě nebyli proti. 9 let se konaly plesy v zahradním domě, jenž přináležel k Teplickému zámku, a proto ten název. Akce se stala oblíbenou a tak jubilejní ročník proběhl zdárně v Krušnohorském divadle. Desátý ročník úžasného plesu, nikoli v zahradním domě, ale v našem krásném Krušnohorském divadle. Jsme za to rádi, že Jirka Moravec tady už 10. rokem pořádá společenskou událost, kterou povyšuje de facto i svoji módní tvorbu, takže jsme za to moc rádi a těší nás i velká účast na tomto plese. K vidění byly taneční kreace od skupiny JM Dance, na parket lákal orchestr Big Band Bonnet a další kapely a hudební seskupení. Přehlídka módního návrháře Jiřího Moravce a jeho kolegů byla součástí plesového programu. Dalším bodem programu bylo vystoupení zpěvačky Leony Machálkové. Zlatým hřebem bylo vystoupení Michala Davida. Jehož melodie mají to kouzlo, že oslovují nejen pamětníky z doby jejich vzniku, ale i mladší generace. Zdravím Teplice! Samozřejmě 10. zámecký ples tady v Teplice. Tak jde. Zámecký ples přesáhl významem hranice okresu Teplice, neboť je dílem spolupráce a podpory dalších firem a podnikatelů, z nichž řada je z Mostu. Tak já myslím, že partneři jsou vždycky spokojení a doufám, že jsou, tak snažíme se, aby to bylo pěkný a vždycky mám kladné ohlasy, tak já doufám, že i letošní ročník vyjde a že se tady zase příští rok sejdeme. Podnikatelé v Teplicích jsou rok od roku aktivnější, Jirka Moravec je toho velkým důkazem a jsem rád, že i ostatní podnikatelé se probírají a vrací se taková ta tradice, kdy podnikatelé a společnosti pořádali své plesy. Já doufám, že po vzoru Jirky Moravce vzniknou další plesy, ale dříve ples Fotostáru, nyní teda zámecký ples, ples Jirky Moravce, takže doufám, že i další podnikatelé zvednou takzvané kulturní kotvy a budou nás těšit takovýmito podniky. Do pozdních nočních hodin zněl vytrvalým tanečníkům výběr melodií DJ Mickeyho. Zámecký ples v Teplicích se určitě vydařil.